Ahoj, prosíme. Zase konečně nějaký hokej. Včera nám vyšly nové UD Series 23-24, kde se totálně změnila konfigurace boxu. 12 balíčků po 12 kartách. 6 Jangan zůstává, ale mělo by tam být víc insertek. A jelikož tohle balení už pár let používá Panini u série Prism, kde je taky 12 balíčků po 12 kartách. A jelikož dneska v noci Las Vegas Aces opět vyhráli ženskou basketbalovou ligu v Americe, tak se ještě podíváme na nový prizmy. Basketbalový, ženský. Který si dáme na závěr, protože to nikoho nebude bavit. Mě zajímá hokej. Aspoň si to teda myslím. Každopádně, po delší době zase otvíráme nějaký hokej. Teď jsem ten hokej docela zanedbával. Když na věci na šlop a tak. Takže se tomu mrknem na zoubek, jak ty nový kůdecka vypadají. Ale kromě klasický Parallax Exclusive a High Gloss přibyly ještě další tři. Na Silver Red do 25 a jedničková Gold. Si nemyslím, že je to úplně nutný mít tady jedničkový karty, ale asi se opravdu chtěli úplně přiblížit té sérii Prism, kde máte taky spoustu paralelních verzí. Akorát tam máte ještě dva podpisy na box, ty tady nejsou teda. Každopádně tři insertní karty v balíčku, nebo spíš tři non-base karty na každý balíček. Bychom tu chtěli vytáhnout, nebo teda já. Samozřejmě Yangan Nigelmanů potěší Levy z Buffalo, Eriksson z Anaheimu nebo Dustin Wolf z Calgary je tady. A případně Dazzlerku Golmana, protože ty Dazzlerky jsou za mě nejhezčí inserty, co UD v posledních letech vydalo. Pokud nepočítám ty retro inserty, které jsou taky většinou pěkný. Každopádně dají Matty Beniers, Capo Caco, Morgan Frost, Sonny Milano, tyjo, dneska Washington dostal nařezáno od Ottawy úplně neskutečně, jsem koukal. Debut Dates, Will Cully, z New York Rangers. Honor Roll, Sidney Crosby. Začínáme z Hurta a Canvaska. Bude Canvas, Ville Husso. Tak první golman do sbírky, jinak tam checklisty jich moc není. Těch golmanů jsem nakoukal, nebo jako když jsem to prolít, ale za mě by tam s každým týmu měl být golman, prostě v jednice i ve dvojice, bylo by to úplně ideální. Anderson, Mika Zibanejad, Hampus Lindholm, checklist, McDavid a Stamkos, Connor Garland. Tage Thompson, který měl povedenou loňskou sezónu. Connor Timmins, Logan Thompson, tak jedna hvězda z loňské sezóny. TJ Brody, Jiří Kopitar. Special Edition, Matt Duchene. UD Canvas Black, Alexis Lafreniere. Akito Hirose, první Yangana. Vancouver Canucks. Philip Forsberg, Jamie Benn, Matt Boldy a Chris Letang. Samozřejmě jako klasicky všechny karty, které nepůjdou do sbírky, se objeví v mojí nabídce na Absolute Card Collector. Registrace samozřejmě zdarma, nic to nestojí a můžete vybírat kvanta milionů karet. Tyjo, tady máme Silver paralelku tu novou. Steven Stamkos, Matthew Joseph, Egan Kolesar. Bych to mohl teda takhle vytáhnout ty čtyři karty ze spodu. Sebastian Aho, Dougie Hamilton, Seth Jarvis, David Jiříček, který dal premiérový gól.
NHL, Jack McBain. Cody Ceci. Tady máme Statbox. Rick Carlson. Ještě v dresu San Jose. Další superstar, Honor Roll. Elias Patterson. A tady máme Young Guns Silver. Jake Livingstone. To zrovna nebude asi jedno z těch lepších men. By to třeba Luke Hughes. Nebo Matthew Grice. Podomka. Nebo třeba ten Barry Levy, nějaký golman. Tak by mě potěšilo víc. Frank Vatrano. Rasmus Dahlin, Jordan Eberle, Adam Fox, Dylan Cousins, Rocky Retrospective, Peter Košetkov, UD Portrait, Robert Thomas. Tak tady to jsou třeba inserty, které mě osobně se vůbec, ale vůbec nelíbí. Simon Edvinson, Young Gun Canvas. Máme tady třetí typ Young Guny. Kirill Kaprizov, Tomáš Hertl, Provorov, Evander Kane. Máme sem. Adam Lory, Vítěk Vaniček. Ten je super. Elias Pettersson, Kuzněcov. Tady Gold. Stunbox. Elias Patterson. Starzone. Austin Matthews. Ten moc pěkný insert. Teda ten se jim docela poved. Další Angana. Jona Kopanen. Z Bostonu. Pietrangelo. Kalen Edison. Duclair. Hervé Piard a Jean-Gabriel Pajot. Logan Couture, Ben Chiarot, Nikita Kučerov, Tomáš Chabot a vypadá to na golmana na Deslerce. Marc-André Fleury, tak tepecká, tepecká. Protože nejhezčí insert a golman do sbírky, to je super, to jsem rád. A report cards, Scott Lawton, pamatuju si ročník 2013, kde se všude, všech berících se tahal furt Scott Lawton a všichni nadávali, že je to nejhorší rokíčko a přitom jako borec hraje, nehraje úplně špatně a furt mu vychází karty. Dylan Larkin, superstar, Honor Roll, Tavares, Laine, Parsinen, Tyler Seguin a Dan Vladař, další český golman na řadovce a půlka boxu za náma, a docela dobrá. Ještě by to chtělo dostává na řadovce. Kander Miller, Dominik Kubalík, Taylor Reddish, Dawson Mercer, Star Surge, Juraj Slavskovský. Mikko Rantanen. A máme tady ještě další Young Gun. A to je... Jo, má to stejný kraj. Spencer Stastny. Další Young Gun pro Nashville, Zachimen. Johnny Goodrow, Andrej Vasilevský, Playery a Jeremy Swayman, takže golmanský konec balíčku. Kaliev, Anders Lee, Matt Murray, Mason McTavish, je tady na řadovce i Zegras. A máme tady Luka Hughese. No, tady tam taky docela povedeme insertu. Krát
Jo, to je z druhé strany ještě takhle. Tak to je hodně hezký. Erik Karlsson, Superstar a Canvas, Karol Jemelka. Takže druhý golman na kanvasce, i když tady ta fotka není úplně golmanská. Jake Ettinger. Nick Daut, Lehkonen, Slavkovský na řadovce a Travis Konečný. Rube Hintz, Kotkaniemi, Caden Gühl, Robert Thomas, Cole Perfetti, Special Edition, David Pastrňák, Debut Dates, Vincent Iorio z Washingtonu a Jankana, Dustin Wolf. Tak, ten je parádní, i když teda Calgary ho poslali na farmu. Pokud se nepletu, že letos ještě to na NHL nevypadá. Pokud se nestane nic nepředvídatelného, ale v přípravě chytal dobře. Braden Chen, Grubauer, Elias Lindholm, Aaron Ekblad. Tak a poslední tři balíčky. Nugent Hopkins má parádní začátek sezóny zase. Tyler Johnson, Kevin Lankinen, Tyson Berry, Owen Power, Star Search, Tim Stützle, Štícle, včera tři asistence proti Washingtonu, Linus Umák, Report a Lukáš Rousek na Angani, takže i český zástupce na Angani se našel, Nathan McKinnon, Arbor Xikai, Brian Rust a Darcy Kemper, který chudák včera dostal 6 fíků, nebo vlastně dneska ráno. Mark Giordano, Trevor Zegras, řadovce, tak ještě toho dostává, Alex Lafalio, Noah Henfin, Noah Coates a teď zase ten pěkný insert, Austin Matthews. Jsem zapomněl, jak se jmenuje tady ten, ale koukal jsem na něj. Portrét Vasilevský. Kanvaska Chandler Stephenson. Sidney Crosby, Nazem Kadri, Jack Hughes. Anthony Puvelier. A poslední balíček. Pojďme, Lukáš dostal Toročenko, Nate Schmidt, Jusso Valimäki, Matthew Barzal, Starzl, Steven Stamkos. Retrospektiv, Wyatt Johnson, ten hrál v playoff hodně dobře. A poslední Angana pro Chicago, David Gust, Brandon Montour, Nick Steeler, Matthew Tkaček, Andrew Peak a Jaden Schwartz. Takže bohužel, každý dostal na řadovce se nekonal. Každopádně i tak. Si myslím, že spousta pěkných karet. Kromě těch portrétů, ty insekty jsou docela dobrý letos. A jich tady kopec. Samozřejmě, až se ta série objeví na Epiku, tak jich bude kopec všude, ale Black White, Canvasku Lafreniera. Vlastně 6 klasických Young Guns. Jednu Silver, jednu Canvas. Simona Edvincona. Ano, já vím, měl bych dávat karty do slívu hned, já tam dávám hned po skenování, jelikož ty karty jdou pro rozbalení většinou hned do skeneru. Nějaký golmani rozbitky se přece jenom povedly i na insertkách, takže hlavně to nejlepší. Linus Ulmark, Dustin Wolf, Young Gun, to je super. Jemelka, ten Flery taky potěšil. Dazzlerce. No a teď jak vypadají
Paniny Prism. Jsem říkal, stejný složení balíčku, 12 karet, akorát tam asi nejsou tři inzerty v každém balíčku, i když možná, no. Kennington z Connecticut, Nyack Loudon z Parks, Angel McGarty, Atlanta, Tyra McCowan, Dallas, Maria Jefferson, Phoenix, Mercury, Mista Lynx, Jessica Shepard, Casey Mitchell, Indiana, Las Vegas Aces, kteří dnes, nebo na dnešek to bylo, vlastně vyhráli, porazili New York Liberty ve čtvrtém zápase a obhájili titul. Jackie Young, Zia Cook, Rokíčko, All Out, Kelsey Plum, taky Stasis. Tady máme Silver, opět Jackie Young z Aces a Red, Los Angeles Sparks, Carly Samuelson, a je to limitka 150, 199. Jo, takže ta nejlepší karta jako bude evidentně vždycky vzadu. Nikola Milič, Ariel Atkins, Jevon Lloyd, Shannon Johnson, Bridget Carlton, Lexi Hall, Rickon Williams, Kyle McBride, Durka Juhas, Fireworks, Jessica Shepard, Tasha Harris, to byla nějaká ta Silver něco, a tady nějaká Purple, Joel Lloyd ze Seattle, limitu 30 z 149. Tak teď, teď mi pojď popis. Nebudeme si koukat dozadu. Michal Oniver, Kianurs, Ezzy McBager, Bethany Laney, Alisa Thomas, Niakoufley, Kyla Thornton, Alia Boston, Rokíčko, Yone Turner ze Seattle, co tady máme, Sparks, Derek Hamby ze Sparks, podpis, takže ten se podpis konal, Los Angeles Sparks. A asi to není ani rutíčko, klasická signature, co to vypadá. A Dana Evans, Chicago Skies na Silver. A do duhy Dana Evans, Chicago Skies na... To bude nějaká ta Red Wave nebo něco takového. Takže to bylo takové malé zpestření na závěr, nakonec jsme si vytáhli podpis teda. Každopádně vyrazili nějaký boxíky Artifact 21-22. Kdyby někdo chtěl se přidat do group breaku, který bude vypsán v nejbližších dnech ve skupině sběratelů karet group breaks, tak se přidejte, jinak se mějte krásně, sbírejte básně a skládejte pro radost. Ahoj.